7 bodů ve Smolných Pecích za 14. místo muselo být pro Libora Šuse velmi studenou sprchou, zvlášť když v Liběticích bral bodů plný počet. V jeho tabulce u závodu Letní Drmoul je navíc napsaná 0, ale díky tomu, že v Čihani zvítězil a na podzim v Drmoulu dojel druhý, připsal si na svoje konto celkem 79 bodů a díky tomu se tak Libor Šus může těšit z prvního místa celkově. Třikrát 3 je 9, ale také 60. Přesně tolik bodů si Lukáš Fajk připsal za 3 třetí místa. A když se k tomu připíše 15 bodů za místo 6. z prvního závodu sezóny, je to v celkovém součtu 75. A Lukáš Fajk si může přijít stoupnout na stupínek označený číslem 2. Čtvrté, páté, dvakrát sedmé a jednou osmé místo. Takové výsledky zajížděl Jan Truhlář. Nejlépe mu sedly Smolné Pece, odkud si odvážel 18 bodů. Naopak nejhůře zajel v Liběticích, kde si za osmé místo vysloužil bodů 13. I s tím ostatním to dává součet 75, a tedy třetí místo pro Jana Truhláře. Tomáš Korbelář si nejlépe vedl v závodě ve Smolných Pecích, kde si dojel pro stříbro a 22 bodů. Naopak v Letním Drmoulu dojel 8. a přestože má u závodu v Liběticích psanou 0, dokázal si dvěma čtvrtými místy v Čihani a na podzim v Drmoulu dojet o pouhý jeden bod před Markem Majerem pro celkové čtvrté místo. Markovi Majerovi se letos vůbec nepovedla Čihaň, tam za 19. místo získal pouhé 2 body. Přesto ve Smolných Pecích dokázal zvítězit, v Liběticích dojel 12., v Drmoulu v létě 4. a na té samé trati na podzim pak 5. A přesně takové místo mu náleží i celkově. 5. Marek Majer.